Ahoj děti, stranu 17 nadepsanou B6 zakončíme třetím cvičením. Tady vidím další zadání, prosím přečtěte. Přečti graficky znázorní a úlohu vyřeš. Takže celé zadání se vlastně skládá ze tří částí, takže nejdříve přečíst, přečíst co, přečíst zadání, ale slovní úlohy. Radka přečetla jedenáct stránek. Milan přečetl o pět stránek méně. Kolik stránek přečetl Milan? Pozor, je zde otázka, je to slovní úloha. Hnedka potrhnout, ta se nám bude ještě hodit, aby jsme ji potom nemuseli hledat. Kolik stránek přečetl Milan? Tak, pravítko ještě asi budeme potřebovat. Máme přečteno. Graficky znázorní. To znamená, tady na té číselné ose, ale co tam vynesu, co tam narýsuji, nakreslím, tak to musím nejdříve zanést tady do zápisu. Takže radka, radka. Jedenáct stránek přečetla, tak tam mi stačí, když zapíšu jedenáctku. Ale pozor, já to musím teďka ještě graficky znázornit. Tak jedenáctka, to je i hned za desítkou, to je ta silná čára. No a teďka obtáhneme od nuly do jedenáctky, abychom jasně viděli, kolik to je. Jedenáct. Fajn. A teďka jedeme dál. Milán přečetl o pět stránek méně. To je důležité. Tady je to také předepsané. O pět méně. No, jak to znázornit? Kdyby přečetl stejně tak má taky jedenáct. Jenže on přečetl o jednu, o dvě, o tři, o čtyři, o pět stránek méně. Tohle on přečetl. No a my budeme počítat, kolik to je, o pět stránek méně. Tak, jak to vypočítáme? No, máme tady o méně, to znamená, že budeme očítat, také jsme se pohybovali na číselné ose. Doleva, čili ubíráme. 11, radka, oméně minus, minus 5. Tak, kdo pak víte z paměti, kolik je 11 minus 5? Kdo ne? Tak si pomozte rozkladem přes desítku. Takže do deseti bez jedné a ještě bez čtyř. Roná se. Ano, správně, 6. 11 minus 5 rovná se 6. A vracíme se k otázce, kolik stránek přečetl Milan. Mhm. Milan přečetl, co jsme vypočítali, 6 stránek. Tady máme nápovědu, takže odpověď začneme velkým písmenem. Je tady vlastní jméno, Milan, a tak je to začátek věty. Milan. Milan. Lán, tak nad I tečku. Další slovo přečetl. Tam budou dva háčky. Pře, če, tl, precetl, pře, četl, a stránek stránek. Stránek, Stranek. Na konci věty tečku. Fajn. Tak, porovnáme se řešením. Hradka 11 minus 11 minut. To znázornění. Jo, mám v obráceně barvičky, no tak to nevadí. Milan tečka přečetl jasný šest stránek tečka na konci věty. Fajn, takže já to mám hotové, no a teďka vy a pěkně samostatně.